Nazdárek lidi, vítá vás Maki na svém YouTube kanále Maki XD. Dnes budeme dělat redstone obvody v Minecraftu verze 1.5.2. Budeme hrát na serveru, který se jmenuje Hobbitcraft. Ten Hobbitcraft jsem si vybral, protože zde mám kreativko, takže koupený extra VIP nebylo drahé, stálo nějakých 100 nebo 99 korun, nejsem si jist. A můžeme zde dělat vlastně úplně všechno. Je tu i hra Hide and Seek, skvělé PvPčko, to vám klidně ukážu v nějakém jiném díle. Dneska tak se ale ukážeme, jak postavit ruditové dveře. Odsouvací dveře prostě stoupíte na našlapnou desku, ono se vám to odsune. Odsaď vyhodíme jen tu krávu. Zapneme si survival, já mám kreativko. Nemůžu si odsaď brát věci, jenom tady můžu přepínat. Protože to mám stejně koupené, tak jako je to jedno. Jo. Vezmeme si toto. Tak. Nemusíte tady mít vůbec díru, můžete tam mít třeba úplně plašinu rovnou, to už je na vás. Jenom budeme k tomu potřebovat 4 lepivé pistony, nějaké to, co se chcete, aby odsouvalo, pak si dáme od toho vlastně, musí to být, že lepivý piston, blok, který se má odsouvat, přisouvat, 2 místa volné, zase blok, který se má odsouvat, přisouvat a pistony. Já použiju tentokrát sklo. Pak si uděláme tady takhle, jo, tady takhle 2 díry. Na druhé straně to samé. Já jsem vybral vlnu, takže dáme si sem takhle vodu. Na druhou stranu taky, jenom si dáme den. Takhle, dobré. Sem si položíme rudit a sem si dáme ruditovou torčku. Na druhé straně úplně to samé ruditová torčka. Vidíte, už se to sice neodsouvá, ale je to hodně podobné tomu, čemu to má být podobné. Jenom tady musíme udělat malou změnu. Tady udělat, že sem dáme buď hlínu, nebo tu vlnu. Nebo prostě jakýkoliv blok, je to jedno, nesmí to být písek. Tak, pak si tady uděláme ještě takhle jakoby místo. Já si zde zapnu fly. Dobré, máme tu fly. A to místo si uděláme i na druhé straně. Tak, když už to místo máme hotové, uděláme si 1 díru do země. Já jenom, jestli dovolíte, tak si vezmu v kreativku lopatu, ať to tady nemusím dělat rukou. Takhle. Zase si zapnu survival, ať víte, kolik je čeho potřeba. Dobrá, takže uděláme si tam klasickou díru. Tady odbočíme. Jo, tu díru si uděláme i na druhé straně. Jo. Nebo jsem vlastně u travy IP, to už je jedno. Tady, takže si uděláme díru. O 2. Takhle si to prokopeme navzájem, aby to bylo spojené. Dobré, když už to máme spojené, ještě uděláme takhle pod těma nášlapnýma deskama. Jo, sem si musíte dát nášlapné desky, buď dřevěné, nebo tady ty cobblestoneové, to už je jedno. To samé uděláme na druhé straně. Zase spojíme takovým tunelem. Dobré, tak. Dáme si ještě tady. Jo. Dobrý. A teďka si vezmeme rudit. Dáme, aby to bylo zde, aby to naměřovalo do toho, ale nebylo to přímo k tomu. Pak si uděláme klasiku, ruditový obvod. Na druhé straně úplně to samé. Úplně klasicky si to spojíme a takhle si to dáme ještě takhle. Prostě pod ty nášlapné desky. To samé uděláme i na druhé straně. Teď
můžeme vzít třeba, vezmeme si tu vlnu, můžete tam dát trávu, písek, cokoliv, na jakýmkoliv materiálu. Takhle se to zakryjeme, aby ty díry nebyly vidět. Jenom tady tak si uděláme takhle klasiku, jako aby tam šlo. Nemusí to tam ani jít, jak vidíte, můžete to tam takhle zakrýt. To samé tady. Tak. Zde už máme hotové dveře. Vejdu, otevře, zajdu, zavře. Tu samé na druhé straně. Vezmeme si vlnu, aby to vypadalo. Dáme jednu, druhou. Prostě si to ohraničíme, aby nebyly vidět ty pistony a rudit. Když už to máme hotové, jako to mám hotové já, můžeme udělat druhou zeď, nemusíte, jak chcete. Jestli chcete, aby to bylo vidět, může to být vidět. Jestli nechcete, aby to bylo vidět, nemusíte být vidět. Jak vidíte, je na to potřeba docela dost materiálu, tak jestli se rozhodnete stavět v kreativu, tak to je jedno. Jestli v survivalu potřebujete docela dost materiálu, jestli to chcete mít obstavěný. Uděláme si takhle tady tu zeď, jak jsem už vysvětloval. Tady si přeskočíme tu druhou. Tak. A já se to ještě spojím tady nahoře. Nemusíte, můžete. Je to fakt na vás. Tak. A vidíte, máte klasickou kostku, máte klasické odsouvací dveře. Pokud se vám video líbilo, tak dejte prosím like, pokud se vám nelíbilo, like nedávejte, jestli se vám hodně líbilo, můžete dát i odběr. A tím se s vámi loučí Maki.